Dobrý večer, i v poslední říjnový den jsme pro vás připravili noční televizní noviny. Vítejte u nich. Odvolaný policejní prezident Petr Lesy vyrukoval s trestním oznámením. Naškl svou bývalou mluvčí Pavlu Kopeckou ze spronevěry peněz nadace. Ty byly určeny sirotkům, po hasičích a policistech. Sama nadace ale namítá, že jí žádné peníze nechybí. Jen pro doplnění, právě Kopecká patří mezi hlavní svědky v kauze, ve které Lesy čelí obvinění z pomluvy. Před skleněným stolem, který může explodovat, varuje Česká obchodní inspekce. Stolek s názvem Lotus u nás prodával obchodní dům Kika. Inspekce ho okamžitě nařídila stáhnout z prodeje. Chtěli si přivydělat pár tisíc, a tak uřezali ze stožárů vysokého napětí několik železných součástí. Stožáry pak ale ve větru spadly a zlodějům z Novojičínska tak kromě 8 let ve vězení hrozí, že zaplatí i více než 12-milionovou škodu. Vydlabané dýně, masky a duchové, to vše jsou symboly dnešního svátku, který i u nás pomalu zapouští kořeny. Halloween se slavil na mnoha místech, ve školách, školkách, ale třeba i v botanické zahradě. A krásné prožití Halloweenu přeji těm z vás, kdo ho slaví. Vám ostatním už jen klidnou dobrou noc.